Ahoj, tak vás tady zase vítám u dalšího dílu školy inženýra. Jdeme na server, nikdo tady není. Což je divné, protože je 7 hodin 40 minut ráno. Což už je na mě dlouhá doba, ale jelikož chodím teď makat, tak musím taky brzo chodit spát a brzo chodit vstávat. Tak. A dneska bych si chtěl připravit emíčko. Aspoň takový ten nejmenší základ, co může být. A už jsem si teda jedno zkoušel vytvořit, ale stejně ještě budu chtít jedno nechat tady ve skladě, jedno nechat u toho minechemu a jedno pak tamhle do zahrádky dozadu. Časem až to, tak udělat to jedno velké emíčko. Takže, co já to budu chtít? Tady najedu, kde to máme. Ty se děláš tady z těch rovných pure certusů, jo? OK. Takže já si vezmu jedny tebe. Si ještě uděláme ty čipy. Čím víc, tím líp. A poslední jsou diamanty, že jo? Tak, tady jeden, dva, tři silikony. Jo, ale ne, tak tam tři silikony. Tak, OK. Tři silikony. Na každý čip jeden silikon a třikrát redstone. Tak. Jeden, dva a tři. Mělo by to přesně být. Tak já vám ukážu aspoň jak jsem to plus minus udělal. Tady mám hozený vždycky pattern nahoře. U všech až tady na ten poslední, kde tady se dává chip. Tady se dává, mám za to redstone a tady se dává ten silikon. Plus jsem si sem dal nějaký acceleration karty, takže když je to zrychlo už to je celý ten proces, že tady nemusím čekat 2 hodiny, než se to ukraftí. A tady ten blbinec, inscriber se dělá, tak já to vezmu na začátek, ten bude tady někde na začátku. 1, 2, 3, 4, 5 železa, 2 sticky pistony a jeden tady ten pure flux. Takže nic těžkého. Tady jsem si to propojil s tulem bednou všechno. Já už tam teda nějaký čipy mám, když jsem to dělal poprvé. Když jsem to dělal poprvé, jo. Tak jsou tady nějaký čipy. Všechno to mám zavedený tady ze zádu hlavně. Kromě tady toho posledního. Samozřejmě se musí ještě vyvést tady. Tak. Že si to ukážeme. Začíná to tady. Všude mám ten napájecí kabel, to je vidět tady do lejc. A tady ten item je ten tmavší. Takže tu mám hozený int out. Insert. Dal jsem si sem basic item filtry. Což se kraftí. Jo. 4 papíry. Jeden hopper. Hopper klasika. Papír taky klasika. Pak už si jenom stačí zjít item, kliknout sem. On se jenom obtiskne, nepřijdete o něj. Takže to je v pohodě. Takže jsem si sem dal zlato, tady mám ty certusy, nebo jak se to jmenuje, jasný, certus quartz crystal, pure, ok, tady jsem si hodil diamond, a tady je silikon, tady když se podívám, tak mám hozený redstone, předem jde de facto takový doprostřed, ale tady třeba u toho, tady ty blbý česty, nevím proč ty česty tak blbnou, ty jsou úplně retard. Tak a tady do toho posledního mám vlastně zhozený všechny tři. Tady ty chipy nebo chipsety nebo jak by se tomu dalo nazvat, tady je to printed logic circuit calculation engineering. Tak nějak plus ze spoda. Máme hozený ten silikonový.
A Ježíš, neblbni! A všechno pryč, to jde samozřejmě taky tady z těch stran. Už tam nemusí mít hozený a naprosto nic. Tady u té česty taky nic není udělaný. Žádný ten filtr. Že jenom in-out. A všechno to perfektně spolu funguje. Já si sem naházím tady ty věci. Můžeme se hned tady podívat, jak to jde. Šup, udělal se jeden, další, už to jede. Tady potom se můžeme podívat na ten poslední. Hodí se sem silikon, redstone. A jeden tady ten circuit printed. Printed, to je kopírování, ne? Printed. Logistic, no nevím, jak je to přesně. Pro mě je to prostě nějaký chip nebo něco takového, nějaký blbinec. Nevím, jak bych to nazval. No a sem to jde zpátky potom do bedny všechno. Printed Engineer Circuit. No, nevím, co to přesně znamená. Angličtina je na schopnostech 0-0 nic. To jsem si nikdy neučil. Jinak, jak vidíte, mám tady platinovou česku. Ta je barevně nejhezčí. Krásně, jak má modrá. Ale jen špatný, že když na ní náhodou skočíte, bim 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 bim, jako ve vanile, když skočíte na kovadlinu. A tady jsem si udělal takový jenom emíčko, lehký jsem si vyzkoušel. Znamená, tady mám display, kraftící, tady mám hozenou jednu tady tu glass cable, což je napájení tady na ty, když potřebuji semínka sem hodit. Akorát když to tam nechám, tak se mi to nevypne. A netuším, jestli existuje nějaký způsob, čím to vypínat. Jak jsem na to nekoukal, nic jsem to nějak nehledal, takže je mi to jedno. Asi by tady stačilo vyhodit tady tu energy celu a napájet to jenom z tohohle přímo. A dát tam páčku, nevím, netuším. Jak říkám, je mi to jedno. Je to nějak funguje. Pak jsem si tady hrál se Steve Workshopem. Já jsem si tady udělal 4 craftingy dovnitř, tady mám autocrafting hozený, nějaký extra storage a product speedy, tady jsem si udělal solar, takže se mi to nabíjí ve dne, má to 20 000 čeho si, solar panel lit, LI zatík jako, nebo nevím co to má za jednotky přesně. Zkoušel jsem na to napojit Ender IOčko, to nejde, takže možná přes nějaký akcelerátor, tady ten, co to je, Energy Acceptor, že by to fungovalo, netuším, neskoušel jsem to. Případně se ještě podívám na nějaký videa o tomhle, jestli tam někde něco bude vidět, jak to funguje. Tady když si dám mine, tak si se můžu cokoliv naházet, tady si naházím na to ty produkty, co je třeba. Sice jeden jenom 6 políček, takže se to nemůže skládat ze 7 a více subjektů. Aby se mi to neukraftilo. A mělo by se to automaticky kraftit. A jinak změny tady asi žádný nejsou. Ukaž tady nějaká cedule. Měl jsem si tu své špinavé šťapky. OK, tak to byla křiva. A tady koukám do cedule. Přišel jsem tě naštívit a ty nikde. No, já nikde, protože nemusím makat a nemůžu být furt doma. Tak cedulku uklidím. A to bychom mohli nechat taky nějaký zkaz, že jo? Já když si tady hodím Bibliocraft. Biblio. Ale. Tak by tu měly být nějaký cedulky, je to ono? Fancy Sync asi jo, že jo? No, no, cedulka, jeden papír a output label. Potom se dělá tady z těch OK. Když zase říkám to OK, že já se na někoho koukám, kdo to tam furt říká. No, určitě jo, určitě jo. Dáme to tady z těch krásných. Aha. Aha, ale já nechci trapdůry.
Milane, Milane, musím zavolat na Milána, že mi to nefunguje. Šapet crafting, a ono to nejde. A? Just ne, máme problém. Měl by to asi pozměnit trochu recept. On by se čel, kdyby třeba ten trapdoor dal, aby to fungovalo jenom tady dolů. Tady by byl trapdoor. Milan určitě umí tady ty recepty. Takže doufám, že se bude koukat, protože na to pak zapomenu. Tím pádem já nemůžu vyrábět žádné cedulky. Ne, ne, a já budu brečet. Tak, nic, no. Ještě to zkusím v tomhle vyrobit. To bylo asi to samý, ano. A co tam v tom Steve workshopu? Případně já vím, co jsem si dělal svůj vlastní modpack. Tak já tam mám ještě něco udělaný. Když jsem vlastně v krafťáku, cokoliv kraftím, tak se mi tady ukáže taková malá šipička. Na to, když kliknu, tak se mi to překlikne jakoby na ten druhý produkt, když to má v sobě jakoby nějaký dva recepty, které jsou naprosto stejný a stejně se kraftí. Akorát je pokaždý jsou jiný produkt, tak prostě tou šipečkou si to překlikávám. Ale nepamatuju si přesně, co to bylo už. Chlání, když to zadám tady, dá se to tu? Taky ne, taky to tu neumí. Tak nic, ceruka nebude. Tak. Dřevo zpátky uvidíme. Takže narazil jsem na jednu velkou chybu, nedají se tu dělat bibliotiácký teda cedulky a buchy co ještě jinýho, protože tady to určitě bude mít. Koukne na účko, víc craftingu, jasný, sorted book si nemůžu udělat z bibliocraftu. Nemůžu s ní pálit, no to je hrozné. Nemůžu si ji použít na chemii. A to je všechno, co se teda používá, jo? Jenom na cedulky a teď na ty knížky, OK. Nechci říkat to OK, kurník. Tak, tež... Yes. Tu. Ty... Nikde. Nebo ne. Tak, hotovo. No křivo, jak to, že tu nejsi? Já jsem tu. A ty nikde. Jiný, co tu je tak křivo, tak je tady ta malinkatá křiva. Pak tu mám ještě biose a to ještě mi trhá a to asi všechno. Nechci více. Já ne, tak nevím, nechoďte ke mně. Jo, mlýny jsem si přemístil nahoru, protože už mě štvalo, jak tu hučili. A ty jsou waflery na to vůbec neúčinkujou. A my se začneme teda zabývat tím Apple Energyrix. Read Ener. Tak to stačí. Takže co si první vycraftím? Potřebuji tady ten ME controller. Na to potřebuji 4 tady ty stony, Ureflux krystaly a jeden procesor. Jo, tady nahoře. 4 s tydlem, 4 stony a já si udělám dvakrát, abych měl ještě na zahrádku. Tak. A do ty diamondový procesory, ale no, už je to tady hotový, no paráda. Srovnáme. Ne, to potřebuje jenom 2.
Takže raz dva, doprostřed ty krystaly, šup šup šup, máme dva EMI kontrolery, doufám, že to tak má být. Tak, k tomu budu potřebovat dva EMI drivey, takže 4, 8 železa, 4 diamondy a 4 tady ty káble. 4 káble mám. 8 železa budu mít. Tak se rovnej se tady trochu. Šup. A čtyřikrát tady diamond. Raz dva. Tady dvakrát diamond, dvakrát ty. A máme tu dvakrát EMI driver. Tak. K tomu budu ještě potřebovat další věci. Když si sem natáhnu elektriku z Ender IO, tak budu potřebovat... Mám za to, že bude asi stačit na ten EMI controller. Už nebudu muset craftit tady ten Energy Acceptor. Jestli se nepletu. A nebo mi stačí jenom tady ten Energy Acceptor plus EMI Drive. Nic, já se zkusím craftit, stejně jako budu v nějakém receptu potřebovat. To znamená, že potřebuji kvarc glasy, minimálně 4. Což by mělo být někde tady. Ne, tady. Kvarc glasy, dobře, takže rovnou vezmu 8, udělám si ho dvakrát. On se to ještě hodí tady při nějakém craftingu. Tak, co je tu dál? 8 železa. Trudom, 8 železa. Vidíme se sem. A pak budu potřebovat jenom jeden, dvakrát. Počkej, jaký to byl? Byl to tam všichni nebo rovnej? Jo, je to úplně jedno, takže já si vezmu rovnej. Dvakrát rovnej. A teď se na to jdi sem. Do kříže jsou skla. A teď železo. Dvakrát tebe. Teď minimálně ještě tam budu potřebovat dva ty kable. Tady už mám jeden monitor, protože to dávalo 3. Z toho prvopočátečního. Tak, co já mám? Já už mám teda asi všechno. Teď si udělat jenom ten kraftící monitor. A ten mám EMI crafting terminál tady. Takže to znamená, že já budu potřebovat jeden, dva calculationy, dva krafťáky. Takže ho mám tady, takže to je 8. Já si je rovnou překraftím. Jdu si pro ty calculation, taky budu potřebovat dva. Raz, dva. Tak kde tě mám tady. Tak a budu muset udělat tady ten EMI terminál. Ten se dělá z toho Illuminated panelu. Tady se dělá vlastně Iron, Glowstone, Redstone, Quartz Glass. A dostane ty tři. Takže pro mě vyhovující. Takže koho já jsem to chtěl tebe, že jo? Takže tu máme tři, takže já chci dvakrát odžít. Raz, dva. A k němu potřebuju tady ty formáty, ten škoure. No a ty já si budu muset vyrobit, protože ten tam mám vždycky po jednom. Takže to je ještě zase jeden zlatý. Zbytek bych měl mít vevnitř, dobře. Tebe budu potřebovat tak jeden zlatý procesor. No vlastně, takže já tam ty prvopočáteční, co dělám, tak to nejsou přímo ještě procesory. Jasně,
až když je to hotový, tak je to z toho procesoru. Už tam nejdu. Je? Tak, co já teda budu potřebovat? Tady na tomhle budu potřebovat buď rovnej a k tomu jeden dust. Jeden dust, jeden rovnej. A na ten druhej. Buď tady ten rovnej nebo nether quartz. A zase tady ten prášek. Flux dust. Proč mám tady nejvíc tebe, tak pojď ty. Tak. Znamená narvu sem tebe. Narvu sem dusta. Narvu sem dva tyhle. Můžu rovno dva dusty sem hodit. Tak. Mám tě. Další kore mám. Tak. A to znamená, že teď už můžu vyrobit tady ty dva terminály. Tak. Hotovo. A teď už si z nich uděláme dvakrát crafting terminál. Hotovo. Tak a teď bych měl mít teda všechno to, co já potřebuju. Takže dva Emmy Drivey, dvakrát Emmy Controller, dvakrát Energy Acceptor, dva tady ty glass cable použiju na monitor, dvakrát monitor. No bych to asi na ten monitor nemusel používat, že bych to rovnou prdnul asi na ten Emmy Drive nějak. Na něco, ale asi by to nevypadalo moc dobře. Netuším, musím vyzkoušet. Nic, já si to tady zatím odložím. Jakož a protože to mám tam postavený, tak si tam jenom zalítnu. Tady je vidět, že mám ten Emmy kontroler. Tady mám hozený energy silku, kterou nepotřebuji teda vlastně, ale tady mám ten energy acceptor. Tady je Emmy drive a tady mám to okno postavený na tom kablu. Já mám za to, že ten Emmy kontroler potřebuji určitě. Že co nepotřebuji, tak bude tady ten Energy Acceptor. Nebo ne? Nic, ale to pak vyzkouším. Já mám za to, že to tak nějak bylo. Tak a já do tohohle budu potřebovat udělat disky. Takže já si to tady napíšu název těch disků, takže to je nějaký storage. Jsou to tady ty, že jo, celky. Storage kal. Tak. Storage celky a vyrobím si buď tady ty jednokilovky, čtyřkilovky nebo 16kilovky, 64. Tady tu už ani nevím, kolika je. Tady je vidět 2 na třetí, 16 na třetí, 128 na třetí. No, koukám, že to bude pořádný hardcore, to už na to zatím prdím. Fuse card, inventor card. Tady nějaký kreativní, což kreativ nemám. Když budu chtít vyrobit jednu jednokilovku. Krásně tři železa, tři redstone, dva quartz glassy. Jednokilový Emmy Storage komponent, který se udělá za pomocí 4 redstoneů, tady těch Certus Quartzů a Logic procesorů. Když už bych chtěl rovnou tady ten 4-kilový, na který se vejde o něco víc, je to vidět, tam je 4096 byte USet a 63 typů se na to vyjde. Tady ten má taky teda 63 typů, ale jenom 1024 itemů vlastně, když to tak vezmu. Můžu tam hodit 63 různých typů a 63 různých typů, ale maximální počet je asi 1024 kusů od každého. Nebo dohromady. Tak to si teďko nejsem jistý. Když tam vidím. Asi dohromady. Ne, to bude. A ne, bude dohromady, to bude zvlášť asi každý pro každý, ne? Ale bude? Nic, uvidí se, vyzkouší se a pak řeknu. A já bych radši udělal nejradši tady ty 4 kilovky, protože se to dělá stejný způsob a tady potřebuju
Třikrát tady ty blbosti, no. Nic, já si vezmu od každého 64 s sebou. Uklidím si se do bedny. Vezmu si nějaký redstone, jeden, dva krc taky. Kolik tam bylo na to potřebovat? Tady je to jedno, z jakých to je, takže já vezmu ty rovný, třeba dva staky. Tak, co mi tam chybí? Jo, já jsem si nedal do ruky ty. Takže znovu. OK, mám jich 32. Co jsem říkal, že nebudu říkat OK. Mě neštví. Tak, quartz glasy. Asi rovnou nějaký vypeču, že jo? Nevypeču? Nepečou se, aha. Takže já potřebuji obyčejný glasy. Obyčejného skla nemám skoro žádného. Já si tady vezmu, kolik jich mám. 3, 8, ještě jeden. A pečte se. Jo, dobrý, mám to na to. Obyčejný glass block. Tak a co já teda budu potřebovat dál? Takže já potřebuju železa, redstone. Železo máme nějaký tady. Já už nemám u sebe žádný redstone, jo. A tady ty quartz glassy. Určitě byly tady někde. Poslední dva, dobře. Se jenom podívám, jestli tady někde ještě nejsou. Ani obyčejný sklo tu nevidím, ovou. Jo, vidím tady 17. A tady v bednice nemám něco. A, nějaký lak. Lagic. Asi nám to hopa. Ano, napalo nám to. I'm out. Takže já, jak to vidím, tak server zase asi nepojede hodinu. Hodinu, půl hodiny, jak to bývá. Vlastně se nenačte, ten server je na Pikachu. Je to štve. A to jsem čekal, že po ránu to pojede normálně. Jasný. Ne, nepojede. Už to naskočilo. Takže by byla chyba jenom u mě. Jo, tak to byla asi jenom možná chyba u mě teď. A kolikrát to se udělá a udělá to všem. Tak, co já jsem to chtěl, to sklo najít. Sklo je tady. Jsem si chtěl ještě podívat. Nemám. Taky není. Taky není, jo. A tady už je skla. Tak, budeme potřebovat nějaký ten dust. No, tady nějaký je dust, sice ne moc, takže se udělám z toho. Takže jak to tu bylo? To by potřebuju. Šup, máme 50 těchto skleniček. Skleniček, skla. A někam si ho hodím, tady mám injekce, tady si hodím sklo. Tak. Storage, tady tu 4 kilovku jsem chtěl, že ano. A calculation procesor, tady ty bych tam měl mít nějaký, jo, ještě ten redstone nemám. Já mám u sebe ten calculation, nemám, tedy já si ještě vydám. Calculation zde.
Tak, redstone mám nějaký tady, tady bych si chtěl postavit ten big reaktor. Tady jsem všechno, máte smůlu. Hej, kam se hodil? Obutek. On se ztratil. On se vypařil. Aha, až jsem. Dobrý. Tak, uděláme si pár těch disků už konečně. No, tak jsem na to zvědavý. Ano. Tak mám 10 emi driverů. 4 nebo 100 rich komponentů spíš teda, tak. A mám 10 disků. O, oh, dobrý, a čím jsem dostal. Krása, díky, díky. Tak. A pokud mám udělaný tady ty disky, tak můžu přijít. Tady je to jen EMI drive. 1, 2, 3, 4, 5, takže akorát. Nahážu si je sem postupně, všechny jsou pěkně prázdný. Pak stačí už jít tady, je vidět, že tady mají zelený oči. Oči, tečky, diody, no. A pak už jenom stačí tady to všechno naházet dovnitř a ono se to postupně bude zaplňovat. Takže já si sem přiházím tady ty bedny, aspoň si je budu moc zlikvidovat. Tak. Tak si udělám i ve skladu to emičko zatím. Abych tady zlikvidoval tady ty všelijaký bedny, protože to je děsa hrůza. Pak časem, až budu mít náladu čas, tak se asi udělám na video nejspíš od Peklima, kde se s tímhle hodně zabývá a dost podrobně to tam rozebírá, jak ty emička fungují, jak se skládají. Takže pokud budete chtít, tak naštivte Peklima. Určitě ho najdete v mých oblíbených odběrech nebo hned na hlavní stránce mýho kanálu, tam by měl být vidět vpravo. Takový další, co odebírám některý lidi, tak jsem si tam dal. A já bych říct, že pro tentokrát je to všechno, mějte se fajn a zatím čau čau.